ale i kladenský golman si připisuje první zákrok, úspěšný a hodně těžký. Plekancová střela, gól! Tomáš Plekanec využívá po 16 sekundách přesilovku a dává druhý gól v barvách kladenského týmu. Nebyla to dost pro Vsetín, teprve se dobře uvolnil. Přihrávka přes osu a krásně sehraná přesilovka končí brankou Luboše Roba. Lubo se dostal směrem dopředu, zkoušel teď přihrát Redlichovi, po něm se dostal ke střele Kaut, kde jako to už je v bráně, Kladno znovu vede, Daniel Kružík dostává Kladno. Už to opravdu nevypadá úplně nadějně, i když je tady Kubík, ve velké šanci ještě přihrávka a Jakub Strnad přeci jen dává gól. Sice už to nebylo v přesilovce, ale těsně po jejím konci a Rytíři vedou o dva góly, 3-1. Rác má dostatek prostoru před sebou a Rác dává gól. Střela ke vzdálenější tyči končí. Do nemocnice odjel trefený Březina, ale teď pozor na tuhle šanci, která končí gólem. Antonín Pechanec se... Svedlund. Svedlund, přihrávka před bránu a je to gól! Ladislav Zikmund znovu vrací Kladnu vedení. Jeden Vítek. Kubík. Zikmund, gól! Krásný gól Ladislava Zikmunda, druhý v zápase. A je to 5-3. Jako touč míří do útočného pásma, kde ho dojíždí Strnad. Tohle bude technický gól, je to tak, takže Kladno dává branku na 6-3.